tady první gól. A je to 2-0. Střelcem branky hráč číslo 10 Mustafa. Gól pro Dánsko, který střílí hráč číslo 7 Vinín. Ale Rakušané na to se rozehrávky odpovídají. Krásná hlavička podání Janinova Špangbajse. Rakušané vedou 4-2. Janinova Špangbajs. Nasazil se Rečer na 3-4. Trefuje se hráč číslo 6 Morten Italsen. Podání Četvírka. Je tam i hat-trick. Mustafa Četvírek upravuje na 5-4 pro Rakušany. A je to gól. Pečovaná střela Silvia Majra. Číslem 9 se trefuje Michal Sák. Krásný gól. Český tým vede 2-0. A trefil se na číslo 7. Číslo 9, Pavel Bureš. Stav utkání Česká republika Slovensko 2-1. Krásný byl. Je to 3-1.
Chlapec Radosta, střelce branky. Česká republika Slovensko. A je tady gol pro slovenský tým. Posazuje se hráč číslo 8, Marek Kostolány. Ženo na 2. A teď už do konce, poslední minuta. Třetí třetiny. A je to gol, je rozhodnuto. Jaroslav Kolařík pečetí českou výhru.